There's good eating on them. Their boss bet grab the pole. Táni, šmejde. Táni. Táni, špíno. Královrach. Porazil Leona Leoncoura. Porušil jim útoku plus 10. Takhle na verbování jednotek mít 20% pro jízdní jednotky. Okay. Dobrý, dobrý, dobrý. This can never okay. Zpátky do sídla. To budeme za chvilku doplnění. Ani o jeden regiment jsme nepřišli. Ani o jeden. To je taky dobrý. Jop, to potřebuju. Vzhledem k tomu, jak ta magie tady funguje úplně neskutečně divně, tak něco na doplnění. OK, nějaký prašule jsme získali. Můžu si dovolit zase někde něco postavit. Za 7000, ale fakt asi ne. Ty kráso. Tady by to chtělo něco možná na verbování jednotek. Nějakou... Jo, katapulty by se i hodily možná, co? To je docela sranda. A to mám tady už v tom hlavním sídle. Troly, to mi jenom odemyká. Abych potřeboval něco, i co by mi zajistilo posádku nějakou. Zajišťujete něco posádku? Myslím, že jenom tady, že jo? Ne, to jenom odemyká. Tady. Tenhle orší šaman tam bude. Jo, už je, no. A dobrý. Jde to. Jak jsou na tom tyhle sídla? Jep, to jsem zapomněl. Borce černé orky, ale to já nechci. To já nechci. Ne. Příjmy z nájezdu, pravděpodobnost úspěchu, plení, vykrádání, příjem z... taky ne. Já tady půjdu normálně na úplně nejvíc obyčejný peníze. Protože ty naše příjmy jsou tragický. Jaká je vůbec poslušnost všude? Počkej, koho můžeme ještě porazit, aby mi to zajistilo prachy? To je otázka. My jsme furt v mínusu. Příští kolo budu 200 v mínusu. 200 něco. Tohle nedobiju. Pravděpodobně. Možná. Jak klesl se silou? 11. Ze 7 na 11. A to jsem porazil sakra velkou armádu. Počkej. S tebou, holka. Tady možná zůstaneme. Ona může zranit hrdinu. No, to tam nedojdeš, ale to je... Jep. To nevadí. Já potřebuji, aby tady byly... technologie. Já potřebuji, aby tady byly oči. To jsou orky, že jo? Ty jsou šutry, to nechci. Prasata, nechci jízda na prasata. To nechci pro orky, já nemám orky. Já jedu gobliny. Jedeme gobliny. Co pavouky? Pavouky jsou, pavouci jsou pomalý. Ale odemyká to další věci. Pěkný věcičky to odemyká. Pěkný kouzelný věcičky. A dobrý, máme katapulty. Ach jo. Rajklad ten nějak zesílil. No spíš nám došel dech ze začátku. To je ten neustálý bránění se těm pitomým ušákům tady. Teď zmizel kam, jako stáhl se, nebo... Nebo co? Nebo jo. Se stál jsem, šmejt. 19% šance, no tak asi nic, ale... A co technologii?
Nic. Sleduj, pozoruj. Sleduj, pozoruj a uvidíme, zda-li tam něco ho ne. Tak. Tyhle, ty trpaslíky to taky nedáme. Tyhle bychom mohli zabít. A získat další sídlo velký. To by šlo. Jak jsi na tom? Ještě jedno kolo. Tak kdybychom se ale jenom hli, jako. Jo, to ne. Jim se to nebude líbit. A my nemáme dohodu, to činíte v pohodě. Jsem se moc zdržel s turistama. Jep. Dobrý, počkej. Ne, všichni se doplní. Ok, dobrý, pojď. Není problém. Není problém. Podíváme se dál. Tady je jeden, tady... Kde, co to co? Nordland, co tady dělá Nordland, pro boha? Ok. Půjdeme se podívat sem, jak to tady... Jo, tady je celá jedna armáda, Oh, shit. Tak to nedáme, ok. Bez vágu to nedám. Já potřebuji váh. Bez vágu to nedám. Dvě kola. Máme, co máme. Aniž bych vyhlásil válku lesním elfům a rozjel tak válku na další frontě, nejenom že válčíme na severu, v západě, tak ještě budu válčit na východě. Už chybí jenom jich, že? Tak co jsou naše možné cíle? Tohle, tohle, tady něco, tohle, ale to jsou... Proč na něj útočit, když s nima teďka neválčíme? Jako můžu, nemůžeme, ne, co mají za obranu? Jde to, no. A nebo udělat výpad sem. Problém je, že když udělám výpad sem, tak jsem nekrytej tady. S ničím. Dobrá, na to prdíme. 56 plus 6, to je hezký. Tady je úplně nádherná. Ale co kdyby se šel podívat, jak to tady vypadá, jestli tady náhodou někde nevykoukli. Když mi jde, já to věděl. Impossible. Já ti dám impossible. Tak jo. Když dorazíme tebe, tak to nás zoutočí všichni. Ok, dobrý. To je hnus tohle. Nemáme. Dokud nebude vák. Grimgor má vák, to je úžasný. Oh, hej, co se tady děje? Oh, on zautočil na skřípala. To je blbý, ale... To vypadá docela... Je, my jsme byli v pochodovém postavení, co? To nebude hezký. On má tři. Lord dva hrdiny ještě. Kouzelník. Čaroděj dobroděj a my nemáme žádnýho. Jsou střelecké jednotky všechno tohle. Stínoví válečníci, co to má do střel? 180. Fuck off. 180. Já se nemůžu bránit proti ním. Páč, když se budu bránit, tak mě rozstřílej. Ale když budu útočit, tak... mě rozstřílej. Ale aspoň tam dojdu. Budeme útočit. Nemáš body, game mané. Málo bodů. Je to bylo zahájit bitvu. Jo, ok. To jsem přesně nechtěl. Fuck. Vidíte to? Já nepotřebuji nějaký extrémně těžký... já nepotřebuji hrát na legendární.
Mně stačí hrát na těžké, nebo jak se to tam jmenuje. Velitel je tupe. No jo. Před. Aspoň, že tohle už jim fakt funguje. To Gčko. Hej, já mám koule. OK. Myslím ohnivý koule. Ty vole, oni to tady projíždějí, to je hnus. Ježišmarja, ten se stáhl. Pojď sem, pojď zabít toho jeho to jejich šéfa. Dělejte. Hej, zab ho! Ne, pomožte jim, rychle, než se rozpadnou tady. Druhý vák, sakra, zapomínám furt. Dělejte sem. A na ně. Tak. Si zase zformovali, to je hnus tohle velebnosti. Pojď u ní. Probojuj se, dělej, nebojuj s nima. Jdi. Tak, sejmi, hoď tam fireball. Tak, dva to zabilo, to je úžasný. Sejmi tohodle, tak, dobrý. Kde máme jízdu? Tady máme nějakou jízdu. Pojďte honem, honem. Vy, pojďte se, jo, výborně. Ježišmarjo,
vítězství, no sláva. Fuj, ty vole. A to jsme bojovali, ty vole, ještě unavený. V pochodovým. Fuj. Už to chce ten vák. Jo. Spotřeboval, no to už nikam asi nedoběhneme. Jaj, přišli jsme o nějakou jednotku? Asi ne. Jo, zase. Samý pětky, čtyřky. A ještě střelci, tyjo, fuj. Zase to vyhrál ten Pirha, hele, ale já nevím, ten musel být strašně dobrý generál. Furt vyhrával. To je aspoň u nás. To já nevím, jestli doplnit o 7%, jestli to má vůbec smysl, ta tisícovka je lákavá. Zabilo ho toho šmejda? Kdyby tady se šlo pohybovat, kdyby v téhle hře se šlo pohybovat během nepřátelského kola, bylo by to krásný. No, to není můj vák. Jo. Nezabilo. Ty vole, teď kam s tebou, kamaráde? Asi do Akvitánie. A můžeme zajít i nepochodově? Ani ne. Jasně, zabit, jasně, droklík, Peter, skřípal, super, skřípal to vyskřípal. Počkej, jo, to je ten drog, to je ten, okej, okay. Síla zbraně. Cool. Tak, jak to vypadá, doplníme tak za dvě kola, za tři kola CC. A tady jsme už doplněný, což je úplně ideální. A já zaútočím na tohle šmejda. Leona. Oh, ty krásu, to bylo těsný. Kdyby tam byla plná armáda, kdyby to byl jiný příběh. A on by zdrhl. To je šulín, tak tebe aspoň. Děkuju. Vyčistíme to tady, trošku nějaký peníze získáme, doplňování nepotřebuji, 600 peněz chci. A ječící čepel, ukradeno nepříteli. Jo, hele, skřípale, nechceš ječící čepel. Magické útoky způsobují, volej, to sem. Protože Grom má Gromovou sekaru. Grom nepotřebuje. Hele, co teď? Co teď? No teď budeme dál vylepšovat jeho, abychom se dostali sem. Smrtící útok a takovéhle jako další hezký věci tady jsou. A máš něco na obranu? Nemáš úplně co? Fyzická odolnost a body zdraví, to je hezký, ale já bych chtěl spíš asi tady pokračovat v tomhle, co tady tam to odemkne. Jo, mimochodem, co máš tady? Pořádně zelení, náklady na udržování pro všechny jednotky, to je hezký, to bych chtěl, tyjo, ale investovat 4 body, 5, 9 bodů, na to už ani nemám levely. Ach jo. To je dobrý. Síla zbraně plus 10 a útoky mají za následek efekt odrazení a snižují velení. To už máte sedmičku. No jo, sedmičku. Počkej. Ale v tom případě nevařím. Jo, musím uvařit. V tom případě děsně chytrý. To je pro sedmý úrovně a vyšší. Střelivo, síla střelců. Ty vole, musíme příště. Děsně chytrý. Jo, musíme něco uvařit. Nějaký dobrý recept. Akvitánie. Čiče, já tady možná
Místo tohohle postavím něco jiného. Na druhou stranu jako co? Bych asi potřeboval nějaký jednotky udělat, abych mohl... This is my land. 250 minusů. Kde to bylo? Tady. Tak, to se dostaneme cca nějak na vyrovnaný peníze. Dobrá. Co obří? Livý maso, goblíní nohy. Goblíní nohy na houbách? Na plícní? Dáme goblíní nohy na plícní. Co je goblíní nohy? Můžeme udělat složitější recept mimochodem už. Pasivní schopnost berserk pro orčí pěchotu. Goblíní nohy pro orčí pěchotu. No, jenže já nemám orčí pěchotu. Pro prasata. A nemám prasata. Pro goblíní jízdu. Rychlost. OK. Počkej, má smysl jít podle těch receptů? Pro pěší střelce nočních goblinů. Dutá kost munice proti velkým jednotkám, proti pěchotní munice orlí zrak. Vývar z mlžné hory. No se tam vždycky napíše, co udělám. Okay. Nenapíše. Okay, to se prostě tak jmenuje. Je to tak? Což jsi tam dal tohle, že jo? Tak začneme vařit. Vývar z mlžné hory. Tady máš druhou. Fuck. Ještě jedna bitva nějaká a budeme mít dvák pravděpodobně. Neloveme se. Armáda. 7500. Já teďka nějaký prachy asi získám, takže už můžeme dovolit někde něco postavit. Tady se teďka pohybuju hodně, tady bych potřeboval něco vylepšit. Asi nějakou armádu nebo něco. Co bychom potřebovali, sakryš? Pojďme tady začít s tím cvičákem to asi rozjet. Já je mám tady, jenže tady mi to předplatný. Aktuálně mi to tam předplatný. Měj se a zrali, čau. Dobrou. Vodu. Pro vodu. Nech ti hry započnou. Paravon, dobře, rozptýlíme lid brutálními hrami. Davy se hrnou zápasnickým jámám a arénám. Užít si násilí a načas zapomenout na své utrpení. Šťastné obyvatelstvo. Úspěch, agent. A dál jsem je přečetl. Stavba dokončena. Se dobrý. Tak. To víš, že zase nedo... Ty vole, to je parchant, takovej sparchantělej. Tady jsou močály, nebo co to tady je? A co dobít teďka tohle teda konečně? Vyplenit. Vyplenit peníze.
Oh, fuj, to bude hnusná bitva. Pět regimentů lučišníků. Pět regimentů lučišníků, jízda, čtyři, pěší pážata, tady máme zbrojnoše, kopijníky. Bez vágu to bude těžší. Ale půjde to. Musí to jít. Že já se vůbec snažím. The Purge. King of the Gobos. To bude trošku jiná sranda. Já jsem takhle už dobýval. Několikrát sídla, ale... What? Dobro to. Ale... Tady oni mají spoustu pěchoty, což je docela problém. Uvidíme, jak to půjde. Boys. Boys. Sedmička přináší štěstí, no. A víš, co ještě taky sedmička přináší? Žádný kouzla. Se sedmičkou nic nevykouzlím. Fuck. To je všechno? To jsme docela... To je docela tragédie. Ne, jsem takhle blbouni. A vy... Takhle... Hej! Proč tam nejdou? Vy gobáčové jedni gobáčtí. Tohle trvá moc dlouho, takže to posuneme. Proč stavím beranidlo? Protože... Než to beranidlo dojede, tak ty trolové a grom a tak dále tu bránu zničejí sami. To beranidlo by v aktuální chvíli bylo někde tady. Tak. A já většinou nejradši dělám to, že sem nahodím toho obrovského šmejda, co máme. To za prvé. Za druhé... Jeden troll sem. Druhý troll sem. Další troll sem. Další troll sem. Vy třeba sem. Jízda... Sem a sem. Ježíbaba to vyvolává. A Grom si vyvolá tohle a vyjede tam. Ježíbaba zatím ještě vyvolá. Tuhle srandu. Mezitím moji goblini jsou mimo dostřel, protože jsem idiot. Yikes. My se musíme probojovat skrz tohle ten hnus, což bude velmi těžké. Ne, ale nemožné. Boys,
Dobáčové dolů. Potřebuji našetřit tohle ještě. Tři bodíky ještě. Nebo jeden bodík? Jeden bodík! Cíkněte svině. Dělej, Grome, pojď. Tak, počkej, jak jsme tady na tom. Naši milí trolové se musí... Hele, vy tady se postarejte o tu pěchotu gobáčové, vy se probojujte tamhle. Vy jste jezdci, vy máte být někde tady, mimochodem, takže tady, hele, tady máme gobáče, tak zautočte na tyhle střelce. Vůz by se třeba mohl projet sem, ale to absolutně teda nepředpokládám, že by se to někdy stalo. Ježibaba, ty si doplň magický rezervy, šum, šum, šum. My tady obklíčili Groma, což není dobrý. Dělej, vylez z toho. Vylez, vole. Boha, jo. Dolů. Blbouní a kopanec. To je živaba tady. Krade bretonské děti. Ty mý gobáčové tady dělají úplně prd. Myslím, že jsme vyhráli. Překvapivě velmi easy. Oh, hello. Oh, ta jejich jízda je fakt otravná. U koho doma prší? Tady pršelo, tady bylo, foukalo, vichr, pršelo, můžu vyhrát už? Děkuju. Ta jich jízda je velmi otravná, protože se ne a nevzdát. Kdo by to byl, řekl u rytířů? Vák, ano, vák. To by mělo fungovat mimochodem jako i na doplnění jednotek, ne ve stylu jakože když to dám teďka, tak budu mít víc jednotek pak po konci bitvy. Ztráty minimální, 140 styl. Tohle jde, tahle taktika je dobrá. Tak jsem dobil vlastně tři sídla před streamem. Stejným způsobem. Never loses. 1660. Jo, dej to sem, 10 000, vypleníme. Děkuju. Tak, jasný, zbroj, všechno.
A ještě tady budeme dělat nájezd, ale proč ne? Tak, děkuju. To víš, že cože jsme to chtěli děsně chytrý, že jo? Krása, krása, krása. Tak, OK, máme kolik peněz? 18 tisíc. 18 tisíc. Tenhle šmejce sem zase chce vylodit. Za 18 tisíc ti normálně pořídím i něco tady special. Tyhle, tyhle super prasata jsem ještě neměl. Pořídíme ti super prasata. A pořídíme ti pravděpodobně i nějakou super jednotku ve stylu gobáků, náčelníkovi chlapy. Šílenci z 8 vrcholů. Ale tady člověk nemusí pojmenovávat jednotky, tady má pojmenovaný už. Rezavý šípis, smrtonosní plížilové. To jsou pojmenování. Lučišníci na lávových pavoucích. Co já potřebuju? Pravděpodobně něco pěchotního, že jo? Ideálně. Změníme postavení. Ne, to ne, počkej, to mě poškozuje. Poškozuje mě samotného. Fénix. Ale stejně bychom měli vyhrát, i když se tady vylodí, takže takhle. Já nechci, aby se dostával někam daleko. Mimochodem vák. Vák. Jsme v plusu s příjmy, už ne. Vák. Arta dobiju úplně bez problému. To není nutný. Upřímně si myslím, že bychom teďka měli víc zajet asi do území nepřátel. Než si tvořit. Já jsem to chtěl použít na dobití tělen z těch. Ale to by znamenalo mít zase další války. Což se mi teďka nechce. A ty s náma válčit úplně jako nepůjdou asi. Tyhle určitě ne a tyhle pravděpodobně taky ne. Jako za celou dobu, co jsem tak nějak hrál, tak tyhle se ani nehnou. Takže bych to viděl, že nasadíme vák. Nasadíme ho na hrad Artoa, co? Mork nebo Gork? Síla zbraně. A vrhneme na něj se. A pak budeme pokračovat dál tady. A rozmetáme všechno, protože jsme zničili docela asi slušnou část jejich armády. Možná taky ne. Počkej, úroveň síly 97. Oni jsou totálně v háji. OK. Oh. Tyhle jsou... Zase trošku stoupají. Ale... Na kuron teďka... Po těm musíme jít teďka po krku. Tvrdě. Tak, stavět co? Stavět kde? OK. 6000, ty krásu. Generované příjmy 300. Plusu. Když ho neubráním to sídlo, to bude investice jako blázen. Podpoříme tohle. Tak jo. Tady vlastně budeme mít tady i velký vák. Jaký pocit, že on se doplňuje postupně, že jo? Vy nezačnete zase jako úplně od začátku s plnou armádou, ale postupně se vám... už jich chce mír. Nope. Žádný mír. Přepadení. OK. Postavení táborové se pohnuli. Oh, co to je? Co to je? Piráti, dobrý. Foj! Hnus! A to jsou základní jednotky. OK, bychom měli zmáknout. Je ti váleční okance? Nebo ti podpo... Co, kolik máš střelců?
Ježibaba byla u Paravonu spotřeba. Hele, asi půjdeme na ty střelce trochu, taky ti podpoříme. Kde to je? To je tady. Jo. Co? Tady nic moc nemáš. A nebo jeho podpoříme? Počkej, co tady má? Něco tady má dobrýho? Otravný prdila, valiční kanec. Kance mu nechci dávat. Já ještě nechci dávat kance. Jako, to, já podpořím jeho, ale ta armáda jeho stojí za prd. Potřebuji podpořit spíš jeho armádu. Tohle to bude k ničemu, ale pak z dlouhodobého hlediska to bude lepší. Futile. Jo, počkej, ještě tenhle ten jeho kámoš. No, to by dáme trošku obrany, protože to jsi takový neschopa. Atak! To dáme automaticky. Aj, to bolelo, ale nechci, to bolelo hodně. Ale nechci zbytečně tady trávit moc času nad bitvama, který... Okay. Který... Od kdy se dá měnit? Vždycky bylo, že když přepnu na pohodový před... Ne, vlastně, jo, do tý... Jo, okej, nic dobrý. Jsem chtěl říct, že vždycky bylo, když přepnu na pohodový postavení popojdu, tak už nemůžu změnit zpátky na normální postavení. Ale pokud popojdu tu vzdálenost, kterou můžu dojít i v normálním postavení, tak to šlo. Tak nic. Hnedka... Počkej, pojď sem. Jaký pojď sem? Pojď sem. 16 velení v dosahu plošné, to by se hodilo. Ale podpoříme tohle, protože ty střelci jinak to dává jenom munici, tak k ničemu. Jaký máte ten vák? Orčí válečníky, gobliny. Super, a ty máš co za vák? Hej, oni to dobili? To jsou šmejdi, oni se rozšířujou na mým... Na úkor mě. No to nevadí, tady pojďme zabít tyhle šmejdy.